kapitola 10, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Počítat co? Dlouhé příklady, pouze na odčítání. Už minule jsme odmítli Matýsku tvoji radu a pomoc. No, my to zkusíme ještě jednou, bez názornění a bez autobusu, jenom s těmi dílčími výsledky, které ze začátku budeme zapisovat. Jdeme na to. 10 minus 5, 5, Mínus 2, 3. Ještě jeden se zápisem. 10 minus 1, 9, minus 6, 3. Výborně, jde vám to. Tak a teďka už ten mezivýsledek psát nebudu, jenom si to řekneme. 10 minus 4 rovná se. 6 minus 4 rovná se. Dvě výborně. 10 8 rovná se 2 1 1 A ještě jeden příklad. 10 2 rovná se 8 5 rovná se 3. Já si myslím, že hodně dětí bylo rychlejší než já. Nevadí, nemusíte spěchat. Tak znovu, kdo potřebuje znázornění, vemte si znázornění. Kolečka, číselnou osu. Kdo ale ne, jsem jenom rád a držím vám palce.